si, že by mi úspěch někdy stoupil do hlavy. Doufám, že to takto nevnímám pouze já, že to vnímám takto i moje okolí. Ale rozhodně vždy a na prvním místě pro mě byla rodina a obzvlášť po tom, co se narodil syn, tak tenhle pocit se vystupňoval do maximální možné míry.